Dobrý den. Já vás zdravím. Kámo, nevím, co mám říkat, vole. Čau. Dneska jsme na fucking Vysopraze, vid Tommy Paci, a.k.a. Vanci, kde máš moje koupený Vanci. A za kamerou je Michal Daníš. A.k.a. Myška. A.k.a. Myška, Šiška, Zlatopiška. Oh yeah. A budeme točit Game of Skate. Vole, měsíců starý skate. Třeba 6 měsíců starý. Boty jsou nesmrtelný. A skate ještě víc. Ještě víc. Je fucking zima, klepu se. Jo, ty boty mi můžeš dát, já se je nazoru, prosím. Jo, děkuji. Tak a teď takový ty prostří, ne, takový ty detaily. Jak všichni dělají takový ty detaily, tak děláme detail. Stop it. Get some help. Když jsi dneska budeš jezdit na skate? Už bych nejezdil, vole. Já nevím, tak... Dneska budeme nazovat boty, vole. Aby jsi dneska třeba nenazoval boty, nebo aby jsi nedělal ho. Je mega zima. To je úplně klepu, kámo. Čím jak se klepu. Tommy Vanci skoro týden po jeho úrazu. Před týdnem si vyvrkl kotník, je to hrozný maniák, takže ho sledujte. Tady takhle vyjede Instagram, tady. Takhle vyjede Instagram. A Myšku toho nemůžeme vynechat, protože to je ještě větší maniák. Ten bude mít tady bude Instagram. Tady. Tam bude šetřit. Ale vůbec. Michal, už tady je hodinu vlastně, takže bez rozjíždění jenom pro nás dva. Takže já jsem asi zase 3 týdny neskejtoval. Tomáš zase po zranění. Frontside boardslide. Takže frontside boardslide tady dolů. Frontboard je můj oblíbený tady. Akorát, že vůbec. Ale my jsme ještě neudělali ani jeden olí a děláme frontboard zase, kámo. No. Já jsem si odrazil tu pasu zase. Jo, zase. Já jsem si ten kotík možná ještě víc dokurvil. Michale, bomba. můžeš prosím zadávat něco normálního? Třeba na začátek, ne? Třeba rail ze 3 hned? That's what she said! Teď si dá nový pokus. Teď zadává Myška znova, to bude další trik. Udělám half cap pro bombu. Mluvím si. Dělám Hellos Bang. Risky move. Risky. My natáčíme video na můj kanál. Ale já neumím hlo. Ale teď ho dám. Ježiš! První písmeno! První písmeno ve hře? Ne. Je to druhý písmeno ve hře, já jsem S, Tomáš je S, Michal je 0. Ale to není žádná novinka, to je v pohodě. Já zkusím borat do feky dolů. Nebo ne, já ho udělám. Ježiši. A počkej, já si udělám to olíčko, já jsem ještě neudělal ani jedno olíčko dneska. Jo. Já bych jenom chtěl říct, že jsme na hrozně legendárním spotu, protože tady někde tamhle nahoře se točily rychlý prachy. A tady se hrává velká série Game of Skate po tetování. Od Davida. Ahoj Davide. Ale ne v -10, kámo. Jo no. Vole, chceš se mi jezdit na railu na zemi? Taková věc, Michal nemůže jezdit na stejných překážkách jako my, protože ne všechny překážky jsou na obě dvě strany, jo. Abyste to chápali, Myška jezdí pravou nohu dopředu, my jezdíme levou nohu dopředu, to znamená, že všichni máme, vlastně ne všichni. Všichni jezdí jenom nohou dopředu. Já tady prostě, kámo, půl minuty vysvětlu, že jezdíme. Já jezdím tou třetí nohou, že jo. Jo, a Tomáš jezdí třetí. Je tam
tam ledovka. Tohle je power slide, čemu na to? Power slide. Kámo. Jdi na tom kickflip, dělej. Když ty uděláš kickflip na první, vyhraješ celou Game of Skate. Jo? Tak? Ježiš! No, tak já bych rád ukončil tohle video. Rád, že jsi to řekl hezky, jakože vyhrál jsem tu Game of Skate, takže já už jsem vlastně vyhrál, děkuji. V pohodě. Tak Míšo, co zadáváš dál? Co dám zadávat? Nolí backflip do fakey na railu na zemi. Nolí backflip do fakey na railu na zemi. To není jeden z mých oblíbených triků. Jo? Odjel to? Jo. No tak teď se zase strachnu. Tak pojď, dělej. Natáčet video na svůj kanál, jak dostávám přes píčku. Jako kámo, po mým pádu ze 3 jako na frontsideboardu, podle mě jako by to jen tak nikdo netrumfne jako. Podle mě dneska to jako trumfnout, jako trumfnout, to jako, že teď Michal je zase 0, Miška je 0 prostě furt. A my už jsme asi, já jsem 3. Tomik Pacik je 3 a já, ty jsi 3? Heel flip. Jo, a já jsem taky 3. Boru do fakey a tohle. Já jsem taky 3, takže je to 0-3-3, možná to bude na víc sérií Game of Skate a tenhle ten trik se jmenuje nolí backside lip slide do fakey, to znamená, že to je těžší, protože to děláte druhou nohou, než jezdíte. OK, takže Michal zadává další trik. Co to bude, Michale? Já jsem to tady srál stříblem, protože jsem udělal. Teď se mi to ujelo na odrazu, kámo. Takže teď zadává já. Tommy Vinci. Kámo, já vždycky, když zadávám, tak je to na jedno zadání. Jo. A potom je to v píči. Ne na jedno, občas ani to jedno, kámo. Tommyho Vinci? Tommyho Vinci. Tommyho Vinci. Tommyho Vinci jezdí třetí nohou dopředu. Je to tak, přátelé. Tak backtail. Ano. OK, takže zadávám já a kluci mají rádi, když se jezdí schody, takže já zadám kickflip tady z těch 3 schodů, speciálně pro Míšu. A on to udělá. No, jsem to věděl, že jo. Koulezlý. Ahoj mami, já bych se s tou chtěl rozloučit. Jo. Se asi uhnu foťáku, protože mě ten kotník bolí ranec. Takže ty se zdáváš? Je to tak? Nevadí. Get well soon. On mě jako by teďko oficiálně pohřbil. Já už neexistuju teď. Já jsem prostě prohrál gameu. Takže situace je taková, že je to 3-1 a zadávám já, takže jako my mám šanci. Tak zadáme 360 flip z bangu tady takové hezký. Máš takový jakoby jen tak prostě kámo, na přední nožičku, dáš to do mámy. Dáš to do mámy? No ale nejlíp. Jako upřímně, zkoušel jsem ho tady předtím, ale ani jsem to neměl náznak, takže ride or die. Situace je taková, že to je 3-2. To bude, tohle patří, by si měl vzít rukavice, nebo podle mě chcípnou ruce za chvíli. Já když tak ještě tu třetí nohu, že jo? Tak uděláme kickflip tady na té bedně, jak jsme o ní teď mluvili, tý malý, to je z bangu, takhle jdou. Uděláme kickflip tu manuál, backside revert out. No něco jede. Máš za to kino? Jo. To kino bylo za ten frontboard. Jako... Takový nepoměr, no. Protože jsem 4 písmena, ani to nebudu zkoušet, protože no slide na railu, minus 15. Michal moc dobře ví, že já ho neumím a že bych to ani neskusil, takže... Tak to je na nové. To je na nové. Už? Ale jaký?
Teď jako by to musel asi Jo. Já jenom si upozornit, že kluci celou zimu skateovali, já jsem celou zimu jakoby nic nedělal. Jako jo, ale neskejtoval. Já tady celou zimu hodinu na tebe čekal, kámo, jsem tak promrzlý, že ani nevím. Já myslím celou zimu jako roční období. Ne, hodinu. Ježiši. Chtěl bych poděkovat tímto všem mým sponzorům, kterými jsou momentálně nikdo, takže jestli chcete někdo, tak mi napište. A... Chtěl bych tímhletím ukončit tohleto video. Dneska to bylo skvělý, akorát, že vůbec. Michal tady, Miška Šiška, vyhrál vítěz. Dejte ruku z kapsy, máš stejně rukavici. Vyhrál tuhle Game of Skate, zaslouženě, kamaráde. Moc ti gratuluju. Ten hororář. Hororář? Tip pošlu, jo? Za kamerou Tommy Vanci. Učíme se s váma. Čau.